Piva. To jsou kořeny od čuráka, to není piva. Nezvednem se, až se pivo vypije. Správný hospodář má vercaj pod střechou. To mi vadíš, pičo, vole. Fyzicky nepracuji, tohle vyučuji, a to je špatné. Nikoho neomezuji, babičky Budeš muset dát to, vole, ještě taky tě schválím. Video. Před paničkami někdy se zatajuji, a to je špatné. Raději sním a masturbuji, to je zas dobré. To je babička na trce, ne? Malinkatá. A naparuji, a to je špatné. Ale vy nepřijel nějaký kodiák, vole. Nikam se necpu, nikam nekam 135 kilo, to je dobré. po 2 metrů, vole. No, mohli být nějaký rekord, ještě národní. Kolik má se metr housu? Co? Kolik má se metr housu? Jak já to mám vidět? 8. Má 6, vole. Já jsem čekal Ameriku. Kapr má 4. Farma, 4. Lín, Co? Lín, 2. Karas, 0. Marie. a Mník. 1. Kolik má to lišťanský osna? Osnu, vole. Tak to je zapeklý ta otázka, to bude jaký křižovkářský ten, oříšek. Ženský otvor na 4, vole. To bude pusa. Vždycky na zahradě se nic nezalívám, a to je špatné. Ostatním zahrádkářům zalévání nezabývám, a to je dobré. Často z balkónu doma se močím, a to je špatné. Potom se na balkóně omluvně to